Jak vyřešit situaci napadení mačetou, zkusíme naznačit v tomhletom videu. Dobrý den, nebo spíš ahoj bojovníci. V tomhletom videu bychom si chtěli alespoň částečně ukázat, jak vlastně může vypadat napadení mačetou a co se s tím dá dělat. A v podstatě na internetu potkáte jenom dva názory, které jsou absolutně protichůdný. Jeden je, hele, vůbec se to nedá řešit, a druhý je, hele, je to překvapivě snadný. Sorudo bude tak nějak někde uprostřed, kdy nejprve k tomu, že je to hrozně snadný. Teoreticky je to o tom, že je to vlastně velmi podobný jako napadení teleskopem, klackem a podobně, kdy předpoklad je, že ten člověk jako hrozně přehání ty nápřahy, protože ten sekáček je hrozně těžký, má velkou kinetickou energii i v tom nabití, je prostě natolik těžký, že vás táhne dozadu a proto se hodně napřehujete. Podobně jako byste prostě sekali sekerkou, abyste ho fakt sekli, tak se musíte hrozně nabít. Tu chvíli to teoreticky jednoduchý je, protože s větším nápřehem já mám víc prostoru do něj vstoupit, vlítnout do něj. A je pak téměř jedno, jestli v tom momentě, kdy jsem zablokoval tu mačetu a zároveň jsem ho trefil, se mi nějak povede jí zaklinčovat a teď nedej bože ho začít kolenovat a dělat jiný podobný kraviny. Nebo ho třeba jako hlavičkovat, jo? To se taky občas vidí. Teď bych se snažil jakoby dobře chytit, hodně ho na sebe zafixovat, teď ho teda nabrat tím kolenem, sem tam mu dát hlavu, sem tam mu dát jako loktem, jako bych měl nápřah, který by šel. Pomeňme teďka to, že ta další reakce je taková jako dost zhovadila, protože znova ztrácíte stabilitu, protože stojíte na jedné noze, on má druhou ruku a zachytit tu mačetu jako tak, aby se ani nehla, jako není zas tak snadný. Tím spíš, že jsem malá holka a tím spíš jedu jako přímo proti chlapovi, který se rozeběh přímo do mě a prostě mě jako proválcuje, prostě to je jak chtít zastavit jako autobus tím, že mu řeknete a dost, já jsem morálně na výši, se nepotřebuju prát. Jako půjde blbě, jo? To všechno je divný. Ale pořád to, že se napřehuje, mi nějaký prostor na nějakou reakci dává. Ještě jednou, spíš nebudu chtít běhat do něj, protože rozeběhlýho chlapa prostě nezastavím tím, že mu nastavím ruce, tím více, že mám o 50 kg méně než on, s čímž musíte vždycky nějak operovat, tím více, že máte jako až reakci, on má akci, takže je tam nějaký zpoždění. No ale hlavně jako postavit se prostě do cestě sekyře se jako fakt nechce nikomu, takže jako psychicky prostě stát tam a čekat, kam mě přesně sekne, je celý takový jako no dobře. Tím více, pokud tam nevychytáte ten úhel, protože hodně systémů prostě hraje na to, že udělá střížku a ono by to jako mělo po té ruce sjet, jo, je to jako ta jejich 360 typicky, znamená, že jste jako v tu chvíli nastavili tu ruku a ono jako plynule prochází. No, až na to, že vůbec. Protože ve chvíli, kdy já tímhle způsobem jdu, tak prostě zaseknu tu ruku, protože ji zaseknu. Ježiši, je to mačeta, je to sekira. Jasně, že cokoliv, co jí dám do cesty, jako přelomí, anebo přesekne. To je jako divný, snažit se jako odvádět ty rány tím, že nastavujete střížky. Minimálně si z vás budu odkrajovat. Jak ze šunky. Takže tohle je problém. Druhý problém je, že nikdo není schopný říct, hele, OK, on se napřehuje tady, ale ve skutečnosti seká pod jiným úhlem. To prostě nejde takhle. To není pravda. Jo, sekám tak, abych seknul. Takže typicky to bude 45 stupňů a typicky to můžu kdykoliv změnit. Takže já se napřáhnu, ale ve skutečnosti mu prostě propálím břicho. Není to nic moc. A tu máme plastovou mrchu. Takže v tu chvíli, kdy já tímhle způsobem sekám, tak ať tam udělá cokoliv takovýhleho, tak ho odkrájím, odseknu mu loket, přeseknu mu kost, změním ten úhel, seknu ho do nohy, seknu ho do břicha, i když běžím. I když prostě stokrát můžete říct, to není pravda, jako ty se budeš hrozně soustředit na to, abys ho zasek do hlavy a jediná možnost je tudy. Není? Jak můžu sekat kam chci, si to zkuste. Jako to prostě není pravda. Takže nikdo neříká, že nemůžu mířit na klíční kosti, na krk, na ruce, na nohy. Tam všude ho prostě jako chci drbnout. No a vy stojíte v cestě. A je úplně jedno, jestli to oddělujete na kryt a úder, anebo kryt a úder najednou. To vlastně nehraje moc roli. Můžete mít větší šance, čím víc do něj vy sami vběhnete. To jo, tam jste prostě zkrátili tu vzdálenost, ale to znamená neudělat jako krok a čekat, ale opravdu se aktivně rozeběhnout proti němu. Což se zpravidla nechce. Psychika. Ale i kdybyste jako na to byli vytrénovaný, tak furt musíte brát v potaz, že máte až reakci, protože on je útočník. Jo, nikdo neříká, že prostě poběží kilometr, vy ho kilometr vidíte, proklepete, vystrečujete ty záda, protáhnete ty nohy, už jsem docela ready, už je to jenom 100 metrů, trochu rozhejbu, musím prostě ty, rozumíš,
ty startovací špičky tam musí mít. Už je 50 metrů, poslední zavolání domů, poslední dick pic, abych měl co posílat. Jsem prostě nachystaný, opravdu nastartovaný, opravdu připravený a teď jdu proti němu. Ne, on startuje tak na 2 metry. Jo, i kdyby startoval na 6-7, tak jako než zavnímáte, že jde o vás, než se otočíte, než vám jako dojde, že je to opravdu útok, kde vám někdo chce useknout hlavu, takže na metr. Jo, jako bude velmi rádi, jestli stihnete první odraz. To je ten náš problém. Tím méně tasím vlastní zbraň a smáznu ho dřív, než chlap ke mně doběhne a sekne mě, jo, protože spíš ne. Jo, minimálně s tím musíme trénovat. Jenom dobře, když se to stane, jenom dobře, když je to jo, idiot, a řve na mě na 20 metrů, že mě zabije a běží ke mně 20 metrů. Ale prostě představte si to v místnosti. Jako máte místnost, která má aspoň 7 metrů, protože většinou ne. Na záchodech 2 metry, 3 a končím. Jo, 2 metry na předsíň, 2 metry na toaletu. Až když jsem otevřel dveře, už tam stojí chlap a chce mě sekat. Jo, víc jako přemýšlejte takhle. Prostě ten prostor kolem vás je limitovaný hodně od pozornosti až jako faktický omezení tím prostorem. Je to problém. O co nám tady teda jde? Že ten základ jako je to jednoduchý, když tam nastavíš ruce, tak ještě jednou není. Vemte si nějakou polstrovanou mačetu, čím opravdu jako nemusíte se bát opravdu hříznout rychle. I tady bychom mohli diskutovat o tom, že čím je ta mačeta větší a těžší, tím má větší kinetickou energii nějaký zpoždění. To je pravda, jo? Je to trochu pomalejší, to je. Jo, já tady budu teď matlat, jako mávat jak proutkem. Ale já si prostě přece vybírám jako takovou mačetu, se kterou můžu jako snadno disponovat. Takže je to nějaký odlehčený kukry, který je prostě fakt jako vlastně lehký, ale přitom má sekavý účinek. Jako jasně. Nevezmu si něco, co sotva zvednu nad hlavu. To nedává smysl. Jinak řečeno, pokud tady Alex se bude snažit mi to jenom vykrejt, jo, zase já ti to párkrát nadhodím, a teď se soustředí fakt jenom na blok a ne na to, jestli mě zasáhne, ale jenom na to, aby to dokázal zachytit. Zkoušíme. OK, jo, jde to úplně výborně, hrozně to snadný. Jo, kdo říká, že mířím na hlavu, aby mu to hezky vyšlo ruka na ruku? Ne, prostě kdykoliv zkrátíte ten dosah, tak já bych sice mířil na hlavu, ale kdykoliv to stáhnu a jasně, že mu tu ruku přeseknu. To nedává smysl, nedává vůbec smysl snažit se o nějaký bloky a s blokama, o nějaký údery z místa. Musel by se do mě hrozně aktivně navrhnout, musel by jako opravdu vlítnout do mě, musel by se proti mě rozeběhnout, aby aspoň tu vzdálenost zkrátil a přesto bych se bál, že ho do té ruky seknu. Protože furt to znamená, že já jdu do něj, ale furt buď řežu, anebo sekám v tom, že prostě ho napálím někam jinam, protože prostě nechci jít do bloku. No, tak budu sekat do nohy, budu sekat do břicha, zkuste si to. Najednou zjistíte, že prostě ta technika jako přestává fungovat jenom protože ten protivník nespolupracuje. Že to prostě není pěkná kata, kde prostě úder je tohle. No není. Prostě není. Takže v této logice potom kdykoliv zůstáváte stát, abyste se bránili, kdykoliv on to zkracuje, nedej bože, aby u toho sám ustupoval, to je extrémně těžký ho vůbec doběhnout, to jsme zkoušeli, doteď mám frustraci z toho, jak mě moje žena rozsekala mačetou, protože u toho brzy ustupovala a já jsem do ní nechtěl vlítnout, tak bych jako rozmáz a i kdybych to udělal, tak mě stejně hrozně poseká. Takže ten útočník musí být hodně aktivní, vy musíte ustupovat, abyste ho navnadili, aby do vás vběhnul. Ideálně, samozřejmě to neřešíte holou rukou, ale taháte zbraň, pokud na to máte trochu prostoru, trochu času. A když už se bavíme o té technice samotné, abych zas naopak řekl, ono to nejde, tak jako jde, ale znamená to, že nechcete jít vy proti němu, ale že ve skutečnosti jdete asi pod úhlem 45 stupňů. A v momentě, kdy mě seká, tak já hlavně potřebuji jako mimo něj. Když se na mě rozeběhne, tak potřebuji udělat to, že se hlavně vyhnu té ose toho běží proti mně. Jinak řečeno, když změníme úhel a Alex poběží jakoby od vás, tak ještě jednou, když já jdu přímo proti němu, tak se střetneme a určitě mě nasekne. Když se hlavně vyhejbám, tak on jakoby běží dál, ale já se snažím ho vlastně minout. V tu chvíli je tam naprosto zásadní výhoda. Jde totiž o to, že on vlastním tělem jakoby zakrývá tu osu toho zásahu. Ještě jinak řečeno, já se nemusím soustředit tolik na kryt, protože já tam nestojím. Zase vyhnul tý ráně tím, že jsem celým tělem se uhnul do strany. Musíte mít perfektní načasování, opět na mý straně je až reakce, ne akce. Ale pokud se prostě nebavíme o tom, že jsem tady k němu zády a on už mě seká a já to nějak musím pokrejt a nějak to musím vyřešit a stejně mě prostě jednou, dvakrát sekne, viz teorie pobudání nožem, ale aspoň trošku tuším, že tam je, tak mám šanci na toho našeho klasického hraboše
pod úhlem, se snažím vyhnout tomu zásahu, snažím se víc soustředit na to, abych trefil já jeho a tím pádem mu dal důvod přestat útočit a pořád nějak zvyšuju tu šanci tím, že trefuju, byť třeba přes kryt, místo toho, abych tam stál a snažil se nějak jako vykrývat rány, blokovat je, chytat. Zkuste si jenom zachytit prostě polstrovaný klacek, nějaký hodně, hodně měkčený, jo, vemte prostě z Decathlonu. Tyhle ty boxovací nesmysly, protože jsou naplněný vzduchem, když je nafouknete úplně na tvrdo, tak jsou krásně měkoučký a velmi bezpečně vám dává jako feedback toho, trefím, netrefím, ale neublížím. I ty polstrované zbraně jako dokážou zlámat kost. Vím to, že se nám to párkrát povedlo. Takže i tady prostě víc v té rovině, tak zkus ho zachytit. Hodně štěstí. No, jenom stojím. Pak se můžeme bavit o jako běžím do něj. OK, super, znova, jemu se teď povedl krok do strany, super, ale protože se soustředí na blok a ne na zásah, tak jsem ho stejně zasáhl do té ruky, ale už tam bylo zpoždění, bylo to vidět, vyzkoušejte si. No a naopak, mám helmu, mám u toho ten polstr a jeho cíl opravdu je jako jít primárně do mě, aha, možná zasáhnu, možná jednou, možná vůbec, ale hlavně zasáhne on mě, to je hrozně velký rozdíl. No a postupně jenom zvyšujete tu šanci tím, že hej, nebraň se holejma rukama, hej, hoď mu něco do ksichtu, hej, jako rozeběhni se aktivně proti němu. Že tím prostě zvyšuješ ty šance ještě jednou, když jenom blokuju, teď mi to může vrátit. Jo. 30% jsem vykryl, maximálně, dost bych dostal přes nohy, versus hejbusa. Jo, sotva mě trefil jednou a i tady, protože jdu aktivně proti tomu, tak mě prostě nezasahuje ta zbraň jako plnou vahou. Tady jste dali prostě ruku na špalek a on vám jí přesek. Tady, i když mě trefí, tak mě prostě trefila ta mačeta ne prostě koncem toho ostří, kde je to ten plný přeseknutí, ale je to aktivně proti němu. On tam nemá zdaleka takovou sílu, to je super. A znova já nechci vbíhat do mačety, protože pořád riskuju, že to svede někam jinam. Ale chci se tomu vyhnout tím, že se prostě pohnu mimo úhel toho zásahu. Jo, tady je nevýhoda prostě toho videa, takže spousta těch úhlů nemusí být úplně jako černobílá. Pojďte na trénink. A nebo v online kurzu máme víc možností to jako simulovat a víc vás vést krok za krokem. Jasně. Jo, ale tohle je rozdíl. Tohle je prostě jako úplně jiná hra. Zůstaňte tam stát a dali jste ruku na špalek. Jděte aktivně proti němu. Minimalizovali jste dopadovou energii, ale riskujete jiný úhel. Tím já nic neudělám, když jdu přímo proti němu. Jděte druhou stranou a teoreticky na vás ani nedošáhne. Znova minimalizovali jste dopadovou energii, protože jste blíž v něm. Rozeběhněte se k němu úplně na prase a zase zvyšujete šance, ale pořád se můžete na mačetu napíchnout. A nebo udržte 45 stupňů a zvýšili jste extrémně šanci, že trefíte vy jeho a on vás ne. 25 let zkoušení. Já vím, o čem mluvím. Takže zkuste si to, vyzkoušejte ty varianty, zkuste to opravdu s něčím hodně měkkým, abyste se nebáli jít do té razance, ale znova zkresluje potom to, že je to o něco rychlejší, než by bylo bývalo bylo. Ale ne jako prostě o 200%, jo. Je to o něco. To si taky zkuste potom, když držím opravdu mačetu, jako co je rychlost toho seku a tomu pak přizpůsobte tu rychlost toho polstru. Aby to aspoň trochu korelovalo. Znova opakuju, je extrémně těžký bojovat s někým, kdo zároveň ustupuje. Jo, vběhnout do něj i pod 45 stupňů moc nejde. Ale zase obráceně, když to dělá, tak mě to logicky dává prostor tasit vlastní zbraň. Takže on se mnou vlastně nefajtí. OK, já to můžu vlastně řešit líp, protože to není zas tak dynamický. Teoreticky. Takže zase teleskop versus mačeta, už je to sou-sou. Jo, tady už bychom mohli diskutovat o tom, na čí straně je vlastně výhoda. On seká, řeže, já jsem zase o něco rychlejší. Teoreticky mám větší dosah podle dílky teleskopu. Jo, zkoušet. Pistole by mi tady řešila tu mačetu velmi dobře. Ale znova, v jakém rozpoložení? Jdu proti chlapovi, který tam začal jako machrovat tou mačetou, začal s ní vyhrožovat, začal s ní prostě kouzlit přede mnou. Tak to dva kroky dozadu uděláte a tasíte, to je v pohodě. Ale ustupuje a já se ho snažím jako chytit, tak mě hodně rozseká. Teoreticky zase proč do něj vbíhám, protože za sebou mám tři jiný chlapy, který na mě tlačej a tady je jeden, který mi brání u východu, abych utek. Tak OK. Tak ho budu muset nějak proběhnout, proto vůbec do něj třeba nabíhám. A i tak, mám tam prostor tasit, mám tam prostor to řešit. Nechci dělat moc proměnejch, ale je vidět, že prostě to bude víc o scénáři, víc o tom kontextu, že to bude hrát dost důležitou roli, včetně toho, hele, máte prostor u té mačety obíhat auto a ani ho k sobě nenechat dostat, lampu, bojovat o schody i třeba proti té mačetě je vlastně lepší o dveře.
vlastně super, je mi jedno, že má mačetu. Jo, on přes ty dveře se jako to potrvá, než se proseká. To mi dává prostor barikádovat, dává mi to prostor tasit, dává mi to prostor zaběhnout za další dveře, hledat nějakou improvizovanou zbraň a tím rozšířit ten můj dosah, protože nechci k tomu té čepeli se dostat. Cokoliv. Napište mi, jestli video vám k něčemu bylo, jestli tohle zamýšlení nad tím, hele, není to zas tak snadný, jak se může zdát, ale zároveň to není nějak jako nemožný řešit s trochou tréninku a víc chápáním toho prostředí kolem vás, případně s vlastní zbraní, najednou ta mačeta není až zas takový problém. Napište mi, jestli vám to k něčemu bylo a video lajkujte, sdílejte a hlavně odebírejte kanál, aby vám takovýhle vychytávky neušly, abyste je mohli připojit do vlastního tréninku. Přemýšlejte víc, trénujte líp a hlavně buďte safe. Čau.